Takže já bych to zahájil. Já vás všechny vítám na dní otevřených dveří pro program Italianistika. Když se takto přímo nemůžeme setkat tedy fyzicky, tak věřím, že i tato virtuální prezentace pro vás bude přínosná a budeme samozřejmě se pak těšit na dotazy, na které budeme rádi odpovídat průběžně i tedy cokoliv napíšete do toho chatu, po případě pak samozřejmě po skončení této naší prezentace, kde se pokusíme shrnout nějaké základní body našeho programu. Tedy na tomto prvním snímku, tedy jak vidíte, my jsme tedy součástí oddělení italianistiky Ústavu románského studií. Poprosím o ten druhý snímek. A jsme součástí širšího celku, který se jmenuje Ústav románských studií. Možná, že někteří z vás jste již byli se podívat na naše, řekněme, příbuzné obory a programy, jako je španělština, portugalština či francouzština. My jsme tedy jako italianistika součástí tohoto většího celku. Realizujeme výuku studijních programů italianistika, a to jak v tom bakalářském, tak v tom navazujícím magisterském stupni. Ke každému z těchto dvou pregraduálních programů mu pak řekneme nějaké detaily. Podílíme se také na realizaci doktorského studijního programu, který má pouze dvě podoby. Tu první, to jsou románské jazyky, to je tedy zejména pro studenty, kteří po absolvování magisterského studia se chtějí dále věnovat lingvistice některého románského jazyka, a pak románské literatury, a to je tedy pro ty, kdo se chtějí věnovat doktorskému studiu nějakých románských literatur, italské, francouzské a podobně. O doktorském studiu mluvit vůbec nebudeme, protože to skutečně tedy je stupeň, který předpokládám pro většinu z vás je teprve vzdálenou perspektivou. Pokud jde o strukturu oddělení, my jsme, řekněme, menší sekce Ústavu románských studií, složena, řekněme, symetricky z literátů a z lingvistů. Mezi tedy významné postavy našeho ústavu patří bez pochyby profesor Jiří Pelán a doktorka Alice Flemrová. Jsou to oba literáti významní překladatelé, s kterými budete mít možnost se tedy setkávat. Na té lingvistické straně je to pak doktorka Obstová a jsem to já, a já jsem vedoucí tohoto oddělení. Neměl bych samozřejmě zapomenout i na další, řekněme, tedy kolegy a osobnosti našeho oddělení. Je to doktorka Žáčková, která je v tuto chvíli na mateřské dovolené, takže s tou se pravděpodobně ještě v prvním ročníku setkávat nebudete, ale naopak se budete výrazně setkávat s doktorkou Marou Selvalaggio, která je italskou lektorkou, jmenovanou italskou stranou. Kromě, řekněme, těchto kmenových zaměstnanců pro nás vyučují také dva významní kolegové. Je to doktorka Chiara Mengozzi, která je, řekněme, napůl s oddělením francouzské filologie. Její specializace je řekněme, současná moderní literatura, jak francouzská, tak italská. A dějiny Itálie, což je předmět v prvním ročníku, pro nás učí doktor Pavel Helen z teologické fakulty. Poprosím o ten další snímek. Tak pokud jde tedy o ta dvě studia, která máme akreditována, která nabízíme, je to tedy bakalářské studium, to studium je tříleté, jak už určitě dobře víte. Má dvě podoby, to, čemu se tedy po těch nových akreditacích říká samostatné studium a sdružené. To je sdružené například v kombinaci s druhým románským jazykem, po případě s jakýmikoliv nově akreditovanými programy. Ta kombinovatelnost je zcela otevřená. A pak tedy nabízíme navazující magisterské studium, které je dvouleté a opět má tyto dvě podoby, jak samostatné, znamená něco jako jednooborová dráha, tak zároveň sdružené. A zase ta kombinovatelnost je otevřená. Tak můžeme dále.
Děkuju. Pokud jde o bakalářské studium, já předpokládám, že většina z vás, kdo jste se připojili a posloucháte tedy tuto naši prezentaci, tak patříte mezi uchazeči o bakalářské studium, ale k tomu navazujícímu se také dostaneme. Bakalářské studium, tedy, jak už jsem říkal, má tyto dvě podoby, samostatné a sdružené. Ta kombinovatelnost je velmi otevřená se všemi programy bakalářského studia, které to, řekněme, explicitně nevylučují v těch podmínkách přijímacího řízení těch oborů, konec konců, které to takto vylučují, není mnoho, a pokud se na nějaký takový hlásíte, tak to zcela jistě víte. Když forma studia, někdy se setkáváme s dotazy, jestli je možné studovat dálkově, tak rovnou tedy říkám, že ne, že jediná podoba schválená akreditační komisí je tedy podoba prezenční. Předpokládaný počet přijatých uchazečů je 25. A profil absolventa v zásadě tedy po tom tříletém studiu byste měli opustit naše řady jako tedy absolvent, který ovládá italštinu na úrovni C1 toho evropského referenčního rámce. Máte kvalitní znalost základu lingvistiky italského jazyka, dějin italské literatury, kultury, dějin Itálie. A máte předpoklady k navazujícím magisterskému studiu, což je tedy, řekněme, ta perspektiva, kterou my se snažíme našim bakalářům, nechci říct vnutit, ale aktivně nabízet. A máte širší rozhled v humanitních disciplínách, to vytváří podmínky pro určitou profesní flexibilitu na trhu práce. To uplatnění je v zásadě poměrně široké, jako redaktor, překladatel, jazykový asistent v médiích, asistent v obchodních firmách, v různých organizacích neziskových, v kongresových agenturách, v cestovním ruchu, který samozřejmě v tuhle chvíli je výrazně utlumen, ale určitě to nebude už dlouho trvat a opět tedy pokvete. Rovněž struktury Ministerstva zahraničí a Evropské unie. Tak poprosím další. Pokud by vás zajímalo, já předpokládám, že ano, souhrn studijního programu, jak tedy vypadá vlastně ten ideální průběh tím studiem, tak na stránkách plány ffcuni.cz jsou detailní studijní plány, které jsou pak pro všechny studenty závazné, takže pokud byste skutečně chtěli už v tuto chvíli vědět, co vás přesně čeká, v jakém semestru a jak ty předměty jsou formulovány, tak můžete si ty plány stáhnout, podívat se na ně. Já se zde pokusím jenom shrnout nějaké základní body, nebo spíše takovou tu koncepci a cíle toho programu. V zásadě se dá říci, že celý ten plán klade důraz na tři takové velké větve. Ta první je lingvistická, čistě jazyková, pak literární a pak obecně kulturní. Pokud jde o tu lingvistickou část, tak v tom plánu najdete základní jazykové semináře, a to jak tedy ty, které jsou zaměřeny na gramatiku, jako je třeba jazykový seminář gramatický 1, 2, 3, 4 a tak dále. Zrovna v každém tom ročníku je jednička a dvojka a tak dále. Pak jsou tam tedy teoretické předměty, které se týkají jazyka, počínají fonetikou, znamená skutečně tedy teoretickým uchopením zvukové stránky současné italštiny. Ve druhém ročníku pak je to morfologie, tvarosloví, ve třetím pak syntax a případně nějaké ještě přidružené disciplíny pro ty. Tam je pak rozdíl mezi tím samostatným studiem a združeným. V tom združeném studiu pak těch předmětů je o něco méně. Pokud jde o ten literární kursus, tak tam v zásadě za ty 3 roky se vám dostane poměrně bezpečného přehledu dějin italské literatury od počátku až po současnost, takže hned v prvním ročníku jsou dějiny starší literatury a končí to pak dějinami italské literatury 20. století až po, řekněme, moderní autory, které určitě znáte a určitě je pak budete i k těm přijímacím zkouškám načítat, k tomu se samozřejmě ještě dostaneme. Pak tedy obecně kulturní, které samozřejmě netvoří tak významnou část, protože přece jenom tedy, řekněme, to těžiště je v tom jazyce a v té literatuře, ale jsou to přece jenom obecně kulturní předměty jako dějiny Itálie, což je tedy předmět, který je v prvním ročníku. Pak jsou to reálie, kurz, který učí lektorka v italštině již ve druhém ročníku a kde tedy během jednoho semestru se snaží tedy studenty seznámit s nějakým základním vývojem umění, geografie, znamená i zeměpis současně, ale politický systém a podobně. Tak poprosím o další snímek.
Asi vás bude zajímat, jak vypadá přijímací zkouška do bakalářského studia. Je jednokolová a to ústní. A během v podstatě velmi krátkého tedy časového úseku, který je asi 30 minut, se v zásadě snažíme vždycky, tedy, jak bych to řekl, ze studentů dostat zajímavé odpovědi na minimálně čtyři taková velká témata. Zaprvé je to italská literatura, pak je to italská gramatika, pak obecná lingvistika a konverzace v italštině. U té italské literatury vždy tedy klademe dvě otázky, víceméně velmi, velmi stručné. Na základě předloženého seznamu četby, k tomu se ještě dostanu, protože to je klíčová věc. Tam tedy tato část je hodnocena, jak vidíte, 40 body a italská gramatika, obecně lingvistická část je hodnocena 40 body také. Tam tedy my, vzhledem k tomu, že tedy požadujeme v podstatě jenom jakési jako minimální penzum, jakousi vstupní znalost italštiny v rozsahu 16 lekcí učebnice italština od Bahníkové, Benešové a Ehrenbergerové, kde tedy skutečně, abych asi byste se potom na to zeptali, my považujeme tedy toto minimum za jakési vstupní motivační minimum. Skutečně tedy, jestli to bude 15 lekcí nebo 18, je celkem jedno, je to skutečně jaký pro nás jako jasný doklad toho, že prostě máte o tu italštinu zájem, a i kdybyste třeba měli za sebou jenom a ty takové zkušenosti máme třeba 2-3 měsíce jako samouci, tak většinou to jsou uchazeči, kteří pak jsou nejvíce motivovaní a jsou nejzajímavější. Pokud jde o tu obecně lingvistickou otázku, vzhledem tomu, že velká část těch předmětů rozvíjí i tu teoretickou stránku jazyka, tak skutečně tedy vyžadujeme určitou orientaci na úrovni maturitní zkoušky z českého jazyka. Ptáme se obvykle, protože samozřejmě ta zkouška je velmi, velmi, velmi kratičká, tak ptáme se na nějaké základní kategorie, třeba tovarosloví, skladby, co jsou slovní druhy, co jsou větné členy, jak dělíme vedlejší věty, případně máme nějakou modelovou větu, na které po vás budeme chtít rozbor té věty, abyste určili podmět, přísudek, přívlastky, shodné, neshodné a podobně. Ptáme se i na takové, řekněme, banální pojmy, jako třeba co je synonymie nebo co je antonymie. A poslední částí tedy této zkoušky je konverzace v italštině, která, jak vidíte, je vlastně budována nejmenším počtem bodů. A je to v zásadě proto, že velmi často tedy někteří uchazeči mají třeba za sebou i nějaké dlouhodobé pobyty v Itálii, mluví výborně. A naopak tedy máme uchazeče, kteří skutečně se naučí za pouhých pár měsíců těch 16 lekcí. A my prostě nechceme tedy zvýhodnit ty, kteří už tu italštinu velmi dobře ovládají a velmi často je naší zkušeností to, že právě ti, kdo přijdou s tím minimem, tak potom dělají ty největší pokroky. Takže skutečně ta konverzace v italštině je, dalo by se asi říct, určitou okrajovou částí té zkoušky, kde my skutečně tedy se pokoušíme jenom ptát na nějaké základní věci, jako zájmy, jak se jmenujete, odkud jste, proč jste si vybrali italštinu, jestli studujete nebo chcete studovat ještě nějaký další jazyk, jestli jste byli v Itálii, jestli jste viděli nějaká významná města Itálie a tak dále, nebo co studujete, jestli máte sourozence a takové otázky, které tedy v té konverzaci takto mohou padnout. Tak já poprosím o další snímek. Pokud jde tedy o to, co k té zkoušce přinést, tady existuje takové základní, řekněme, základní dělení na dokumenty, které, řekněme, nám jenom ukážete, jenom se jimi pochlubíte. A to je to, co tedy v těch podmínkách je označeno jako k náhledu. Je to stručný přehled dosavadního studia, například tedy z jaké střední školy pocházíte, jestli jste absolvovali nějaké jazykové kurzy, popřípadě jestli máte nějakou praxi, nějaká odborná činnost, jako je ta středoškolská odborná činnost a podobně. A naopak k odevzdání je tedy vyžadován seznam četby. Já bych to rád zdůraznil, protože skutečně tedy součástí toho protokolu té přijímací zkoušce je tento seznam četby, takže
by bylo i dobré, kdyby formálně, tedy nejenom obsahově, ale formálně tedy vypadal nějakým způsobem přijatelně, aby mohl figurovat v této složce. My požadujeme tedy seznam četby, který bude mít minimálně 10 děl italské literatury. Nemusí to být, řekněme, přesně 10, může to být klidně 12 nebo 16. Poslední dobou se nám stává, že skutečně uchazeči nosí přesně 10 titulů, jako by to bylo opravdu jako striktní požadavek. Není, je to alespoň tedy těch 10 děl italské literatury. Každý ten text navíc, který tam bude, je opět jakýmsi náznakem vaší motivace. Ty knihy, které tedy na tom seznamu budete mít, mohou být v překladu, mohou být i v originále, je to úplně, úplně, úplně jedno. Ten seznam knih by měl být vyvážený, neměl by, řekněme, převažovat jeden jediný autor, ačkoliv samozřejmě, pokud vás zaujme nějaký moderní autor, který v češtině třeba v překladu je zastoupen několika knihami a vás zaujme natolik, že ho do toho seznamu dáte, tak pak je to úplně v pořádku. A je to v zásadě i pro nás zase další informace o vaší motivaci, protože můžete tedy ty knihy srovnávat a můžete vlastně o té knize říct daleko víc, než kdyby tam byl pouze jeden text. Rozhodně ten seznam četby je to velmi častý dotaz, možná, že se ještě k tomu dostaneme v diskuzi. Ten seznam četby je zcela ponechán na volbě uchazeče. Je to opravdu i to, jakým způsobem ho sestavíte a jak bude vypadat, je vlastně už pro nás prostě určitou informací, takže rozhodně nemáme žádný předepsaný seznam, na kterém bychom třeba trvali, abyste tam měli Dante, abyste tam měli Boccaccia nebo Manzoni a tak dále. To určitě nemůže skutečně tam být jakýkoliv italský autor, který prostě vás nějakým způsobem oslovil a takový seznam je pak v podstatě řekně jako báječným startovním bodem pro tuto část zkoušky. Tak já jenom zopakuju, že tedy to jsou tedy dva typy dokumentů. Jeden ten k odevzdání seznam četby, který si ponecháváme a je to skutečně důležitý dokument. A pak k náhledu něco, co přinesete jenom ukázat, abychom si udělali i nějaký jako širší obrázek o tom vašem backgroundu, abych tak řekl. Tak já poprosím o další. Tak to bylo tedy v zásadě k tomu bakalářskému studiu, i když třeba někteří z vás máte, nebo jste chtěli tedy opravdu slyšet pouze to bakalářské studium, tak já přece jenom tedy musím ve stejnou podobou tedy věnovat i navazujícím magisterskému studiu. Zase ty aspekty toho studia jsou víceméně stejné, zase je to samostatné sdružené studium, kombinovatelné se všemi programy, které to nevylučují, forma studia prezenční. Ten počet uchazečů je daleko, daleko menší než u toho bakalářského studia. V poslední době zdaleka nebývá tak naplněn, takže potom ty šance těch bakalářů k tomu přijetí do toho navazujícího studia jsou veliké. Absolvent magisterského studia už tedy disponuje výbornou znalostí běžné italštiny o jednu tu příčku výš na úrovni C2 a zároveň i tedy odborné italštiny humanitních oborů. V zásadě tedy má absolvent znalost lingvistických disciplín, které jsou aplikované na italský jazyk, literární teorie, literárních kulturních dějin Itálie, i určitý vhled do širších kulturních souvislostí. Zároveň tedy i pro nás, řekněme, jedním z těch ideálních absolventů magisterského studia je i řekněme někdo, kdo by mohl být připraven k doktorskému studiu a k vědecké práci v oboru. Pokud jde o to uplatnění, tak tady v zásadě platí víceméně totéž, co pro to bakalářské studium, jen samozřejmě s tím rozdílem, že samozřejmě některé pozice, jako třeba pozice překladatele, možná daleko více vyžaduje to kompletní magisterské studium, než to bakalářské. Totéž nakladatelský redaktor, pracovník ve sdělovacích prostředcích. Máme některé absolventy našeho studia, kteří se prosadili a jsou výraznými osobnostmi v médiích, jako je třeba Lukáš Matek, kterého možná znáte z České televize, diplomatické služby, státní správa, mezinárodní instituce a samozřejmě velká šíře, co se týče tedy soukromé sféry, popřípadě i humanitární organizace. Prosím ještě další snímek.
Opět, pokud jde o ten studijní program navazující magisterského studia, pokud byste si chtěli vidět opravdu jako kompletní představu o tom, jak vypadá tedy ten průběh 3 plus 2, zóna 3 roky plus 2 roky toho navazujícího, tak opět jsou tedy plány k dispozici na tomto webu, který zde uvádíme. Zase platí, že to těžiště je mezi těmi předměty lingvistickými, literární, obecně kulturními a pak tedy odbornými, k tomu se za chvíli dostanu. A zároveň tedy už v tom magisterském studiu nabízíme tedy studentům určitou možnost se specializovat, profilovat buď na tu lingvistiku, nebo na řekněme, literaturu v rámci jedné takové velké skupiny, které se říká PVP. Jsou to povinně volitelné předměty, jsou to tedy předměty, z kterých musíte něco volit, ale co přesně si volíte, to je zcela na vás. Ty lingvistické předměty jsou možná daleko takové teoretičtější, protože samozřejmě tu praktickou italštinu předpokládáme, že už máte velmi, velmi rozvinutou. V navazujícím studiu se je jeden předmět, který je věnován vývoji italštiny, znamená, že dozvíte se tedy něco o staré italštině a o tom, jak se ze staré italštiny tedy postupně rodí, tedy to, co dnes nazýváme současnou standardní italštinou, slovotvorba, stylistika, moderní lingvistika, korpusová lingvistika a zároveň i určité praktické disciplíny, jako jsou gramatické, frazologické semináře a podobně. U těch literárních předmětů je to zaměřeno daleko více na nějaké, řekněme, hlubší poznání vybraných kapitol italské literatury, jak starší, tak moderní. Předpokladem samozřejmě pro to je už tedy solidní historický přehled, který je získaný během bakalářského studia. Součástí toho velkého, jak my říkáme, PVPčka, to znamená toho, té skupiny povinně volitelných předmětů, jsou předměty, jako je třeba filozofie, italské umění, politické dějiny, divadlo, dějiny filmu, konsekutivní tlumočení, umělecký překlad a je to tedy skupina předmětů, kde můžete tedy vybírat vlastně zcela podle vlastních preferencí. Tak já poprosím další. Přijímací zkouška do navazujícího magisterského studia je podobně jako bakalářská jednokolová, je ústní, je v zásadě vedena celá italsky, takže proto, jak zde vidíte, má vlastně jenom tři části. Je to praktická znalost italského jazyka, kde tedy hovoříme už na nějaké obecné téma, tedy s italských dějin, italského umění, italských reálí. Můžeme se skutečně třeba zeptat, co soudíte o současné politické situaci v Itálii a podobně, nebo na nějaké zájmy, na nějaké zkušenosti z bakalářského studia. Zároveň tedy testujeme teoretickou znalost italského jazyka v tom rozsahu té bakalářské zkoušky, fonologie, morfologie, syntax. A v italské literatuře tedy opět tedy daleko větší znalost italské literatury předpokládáme opět v rozsahu požadavků, které odpovídají víceméně bakalářské zkoušce. Tak já poprosím další snímek. Zde platí úplně řekněme stejné pravidlo jako u toho bakaláře. S sebou ke zkoušce tedy k náhledu vítěz bakalářské práce nebo její reprezentativní části, výpis absolvovaných předmětů předchozího aktuálního studia a strukturovaný odborný životopis. Řekněme, já bych jenom upřesnil, že tedy tohleto platí zejména pro uchazeče, kteří nejsou absolventy bakalářského studia u nás, protože ty my, řekněme, my je známe a víme tedy nejenom to, jak jsou daleko s bakalářskou prací, jestli už byla obhájena, nebo jestli se chýlí ke konci. Zároveň tedy nepotřebujeme vidět vlastně výpis absolvovaných předmětů, protože ty předměty sami realizujeme. A takže k tomu tyto dokumenty k tomu náhledu bych tedy jako výrazně doporučil zejména tedy uchazečům, kteří absolvovali bakalářské studium jinde na jiné univerzitě v České republice, popřípadě v zahraničí a přicházejí takto přijímací zkoušce. Pro všechny tyto uchazeče, ať už tedy v uvozovkách naše, tak ty externí platí, že tedy se odevzdává seznam italské literatury. Ten v případě magisterského studia už je daleko rozsáhlejší. Požadujeme 50
50 položek a zároveň požadujeme alespoň 20 děl, která jsou přečtené v tom originále. Ono to samozřejmě pro ty z vás, kdo jste teprve v tom prvním stupni a uvažujete o bakalářském studiu, tak tohle to může vypadat jako šílený požadavek, ale samozřejmě po těch 3 letech v tom studiu je v zásadě takovýhle seznam naprostým základem, kterým tak jako tak projdete, takže to pak se vám nebude jevit jako řekněme přemrštěný požadavek. Tak já poprosím další snímek. Asi vás bude zajímat, jak je tedy, řekněme, italistka zapojená do programu zahraniční výměny programu Erasmus+, jak tady vidíte z tohoto přehledu, jsme do něj zapojeni plně, v podstatě tedy, když se na to podíváte, tak od severu až po jich Itálie máme tedy nějaké partnerství, ať už je to univerzita v Udine, je to Verona, je to Padova, Chieti Pescara, 2 římské univerzity, Tor Vergata, La Sapienza, 2 univerzity v Neapoli, L'Orientale, Federico II, rovněž v Kalábri, Kozenca a na Sicílii v Katánii. Pro ty, kdo například studují francouzštinu a italštinu, tak může být pak i zajímavý Erasmus na pařížské univerzitě Nanterre-la-Défense a případně, ačkoliv je to tedy možnost, která není tak často využívána, Máme i kontakty, i smlouvu programu Erasmus s univerzitou ve Varšavě, takže to by bylo spíše třeba zajímavé pro někoho, kdo by k italštině si chtěl přibrat, řekněme, polštinu, tak myslím, že pak by takováhle výměna byla možná. My samozřejmě pevně doufáme, že ta situace epidemická už příští rok bude úplně jiná a že tedy ty programy Erasmus Plus se plně obnoví v té šíři bez jakýchkoliv omezení. Tak já poprosím o poslední snímek a to je už jenom v zásadě poděkování za pozornost. Já připomenu tedy, že mé jméno je Pavel Štychauer, můžete se zároveň na mě obrátit potom kdykoliv e-mailem, ten e-mail tady vidíte. Je zde i přítomná kolegyně Zora Obstová, která je garantem přijímacího řízení, takže veškeré ty technické věci, které jsem tady možná nedostatečně rozvedla, zdůraznil, tak ještě může ona případně doplnit a je vám také k dispozici i na e-mailové adrese. Takže z mé strany je to všechno a já bych možná rovnou tedy předal slovo paní kolegyni Obstové, aby poprosil bych ji, jestli by tedy doplnila cokoliv, na co jsem možná zapomněl. Tak děkuji. Tak já myslím, že to bylo vyčerpávající, ale určitě bych možná doplnila, že právě na té webové stránce, kterou tady vidíte, to je webová stránka Ústavu románských studií u URSFF, tak tam, když si najdete italianistiku, tak tam najdete vlastně podobné informace, které jsme tady říkali a najdete tam vlastně i věci možná podrobnější, třeba různé typy, jak se připravit, nebo ne typy, ale třeba literaturu na přípravu na tu přijímací zkoušku, je tam slovník italských spisovatelů, kde je vlastně předmluva a ve které se dozvíte něco o tom širším kontextu třeba těch děl, které jste četli, takže vlastně a potom případně nějaké doporučené gramatiky pro přípravu na tu obecně lingvistickou otázku, takže ještě nějaké další informace najdete tam a samozřejmě nejen jako uchazeči, ale můžete se i podívat třeba, co potom to studium obnáší, jsou tam typy třeba k psaní bakalářské práce a tak dále, takže určitě doporučuji se podívat na ten náš web. No a ještě jenom bych zdůraznila jednou, jak už docent Štychauer tady říkal, takže věnujte pozornost přípravě toho seznamu četby, zejména, jo, protože je to důležité a vlastně budete hovořit jenom o nějaké z těch knih, kterou jste četli. Takže abyste je opravdu přečetli, nepište tam nic, co jste nečetli, jo, nebo co jste si našli na Wikipedii. Nejde o to popsat obsah té knihy, ale spíš jako se bude hovořit o vašich čtenářských dojmech, o tom, zda jste schopni nějak to zařadit nejen do literatury italské, ale i celosvětové v rámci toho, co se učíte na gymnáziu a tak dále. Takže opravdu tam pište věci, které máte rádi, které jste četli, nad kterými jste přemýšleli. Tak teď já nevím, jestli máte z vaší strany nějaké otázky někdo.
Já nevím, jestli něco v chatu nevidím. Myslím, že tam nic není. Já tedy děkuji za upřesnění a jenom tedy samozřejmě, kdokoliv se chcete zeptat, tak prosím, vaše dotazy jsou vítány, těšíme se na ně, rádi zodpovíme a jak chcete, můžete klidně dotaz napsat do chatu, my budeme na něj reagovat i ústně, po případě tedy i v tom chatu, takže teď je to na vás. Tak už vidím první dotaz. Jestli gramatika italštiny bude probíhat v češtině nebo v italštině. Já doufám, že se tedy uchazečka, která ten dotaz napsala, tak se nebude zlobit, když to takto tedy řeknu do pléna. Gramatika italštiny probíhá v češtině. Češtině. V italštině pouze. A pokud se ptáte na bakalářské studium, tak italsky, řekněme, povinně je pouze ta konverzační část. Jinak vše je v česky, protože opravdu předpokládáme, že tedy máte za sebou pouze to minimum těch 16 lekcí a v takovém případě tedy jenom takto. Tak vidím ještě nějaké upřesnění. Myslím při zkoušce. Myslíte u té přijímací zkoušky? Ano, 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 já jsem to, možná že to nevyplnulo úplně z toho, co jsem říkal. Gramatika italštiny, ta část, která se týká tedy gramatiky italštiny, bude probíhat česky. Jinými slovy, máte za sebou 16 lekcí a my se velmi často ptáme třeba, že v těch 16 lekcích jsou vyloženy dva minulé časy, je to passato remoto a imperfectum. Passato prosimo a imperfectum a ptáme se jenom, co to je za časy, jak se tvoří a odpovídáte česky. Aha, už to chápu, takže vy máte certifikát B2, ale neumíte to v češtině, nevadí, tak v takovém případě můžete odpovědět italsky a my vám pak s tím pomůžeme a to vůbec není problém, samozřejmě. Tak já jenom tady ještě dotaz, jestli akceptujeme prosím moderní autory, jako je případně četba Eleny Ferrante, samozřejmě. To je samozřejmě důležitá figura současné literatury. Kolegyně Flemová, která tu knihu překládala a je v komisi, tak si velmi ráda poslechne jakýkoliv názor na tu knihu. Takže určitě. A samozřejmě nám dokonce jako i připadá, že v těch seznamech budou logicky převažovat, řekněme, moderní autoři, protože jsou to texty, které bez jakékoliv přípravy prostě vás mohou oslovit. Zatímco texty starší literatury vyžadují nějakou průpravu, takže samozřejmě se vůbec nebojte toho, prostě ten seznam sestavit pouze z moderních autorů, z těch českých překladů, kterých je i právě díky Alici Flemrové docela velký počet, takže to není vůbec problém. Naopak to bude samozřejmě dobře. Kolegyně Absolová si chtěla něco přidat k tomu. Jo, že naopak, ale zase se nebojte, pokud někdo má zálibu v českých básní, tak to tam určitě napište, to je samozřejmě taky plus. Prostě každý napíšete to, co rádi čtete. Dobře. Tak já jenom, než se ty další dotazy tady rozmnoží, tak hned ještě budu reagovat tady na dotaz jedné uchazečky, jestli studují na fakultě také slovenští studenti. Ano, studují, máme jich tu dost a jsme za ně velmi rádi, v navazujícím studiu jsou výborní, takže slovenští studenti jsou velmi vítáni, určitě. No a pak tedy vidím, kde jsou termíny ústních zkoušek. V tuhle chvíli my to přesně nevíme. Je tam jenom to rozmezí, které je tuším od 1. do 15. června. Tohle je zrovna dotaz, který skutečně spíše směřujete na to oddělení přijímacího řízení, protože je skutečně jenom nějaké to rozmezí a my pak každé to oddělení, každý ten ústav v určité chvíli navrhuje
nějaká preferovaná data. Takže my jsme to v tuhle chvíli ještě neudělali, ještě to nevíme, ještě to nějakým způsobem není zrovna na pořadu dne, ale rozhodně by to mělo být někdy mezi tím 1. a 15. červnem. My obvykle za ty minulé roky to vždycky tady jsme se snažili dávat hned do toho, hned na začátek června, takže většinou to bylo mezi druhým, prvním, druhým, třetím, čtvrtým červnem, ale opravdu neberte to tak, jako že přijímačky budou 1. června, to rozhodně ne, ale je tam to rozmezí. No, pokud vidím tady, jo, reaguji tady na, jestli je možné to studium skloubit s prací na částečný úvazek, asi to, já bych řekl, že to musíte zkusit, že rozhodně to zkuste. A když to půjde, tak fajn, a když ne, tak se budete muset s jedním rozloučit. Ale v zásadě naše zkušenost je ta, že mnoho studentů pracuje, někteří dokonce na plný úvazek. A i když třeba začnou až třeba ke konci bakalářského studia nebo magisterském, a vždycky z naší strany ta vstřícnost je maximální, takže pokud opravdu tímto studium nějak jako výrazně netrpí, tak je to vždycky i věcí dohody mezi námi, takže to rozhodně není nějaká překážka, to, že pokud tady se ptáte na počty uchazečů, kolik se dostane, zhruba se ty počty se za poslední roky ustálily tak mezi 40 a 50, říkám to dobře, Zorko, je to tak? Ano, tak mezi 40 a 50 a 25 lidí tedy my bereme. Tam je tedy ještě podstatná tedy ten údaj o počtu bodů, takže minimum pro přijetí je 50 ze 100. Takže pokud by, řekněme, z těch 40 všech, nebo přes 25 lidí mělo více než 50 bodů, budou přijati všichni. Na 25 je to limitní číslo. Obvykle to tedy dopadá tak, že se spíš tedy dostane menší počet, že tou hranicí těch 50 bodů ne všichni projdou. Já vím, že to nezní jako pozitivní informace, jako to, ale že chci nějakým způsobem zcela takto jako na rovinu říci, že tedy že od té přijímací zkoušky tedy můžete odejít s menším počtem bodů, než je ten stanovený limit těch 50. No, to je dobrý dotaz. Já ho asi zopakuju, že asi vidíte všichni, když bude lockdown, jak bude probíhat studium, tak především pevně doufám, že lockdown už nebude, ale už můžeme v zásadě říci, že už s tím máme teda tu zkušenost a to studium probíhá plně distančně podle toho rozvrhu, který prostě by fungoval, i kdyby to bylo zcela prezenční. Takže ta výuka je v podstatě jako 100% realizována v distanční podobě. Takže zatím takto. Studium prostě dále probíhá, bylo by v distanční podobě. Teď ještě tady, myslím, že s ohledem na předchozí otázku týkající se studia při zaměstnání, probíhá většina přednášek dopoledne. Ne, je to různě rozvrstveno od rána v podstatě až do 8 hodin. Pokud byste se chtěli trošku podívat na ten rozvrh, tak je to určitě možné. Ten rozvrh je zcela jako přístupný na webu fakulty informační systém. Takže pokud tady, jestli reaguji tady na ty rozvrhy, chcete-li klidně se na mě obrátit e-mail, já vám pošlu nějakou kopii toho rozvrhu, jak byly za poslední roky, ale v zásadě se může stát, že třeba jeden den nemáte vůbec nic a pak máte třeba úterý, kde začínáte v 8:20 a pak s nějakou pauzou končíte v 6 večer. Takže jo, není to jako úplně na střední škole, kde máte od 8 řekněme do 14 hodin, je to spíše takto jako rozprostřeno velmi na první pohled jako velmi fragmentárně po celém týdnu. A jestli ještě můžu doplnit, tak samozřejmě je to děláno tak, že přednášky teoreticky nejsou vlastně povinné. Tam není povinná vaše přítomnost, ale samozřejmě je škoda na ně nechodit. Potom semináře obvykle povinné jsou, to znamená
pokud třeba nějaký předmět, nevím, ovládáte dobře, nebo jste schopni se ho naučit sami, tak vlastně na těch přednáškách teoreticky nemusíte být. Ale samozřejmě je to škoda tam nechodit. Já tady vidím ještě jedno, jenom je to spíš, tady to vidím jako komentář k té situaci, než dotaz. Nevím, jestli to tím tady jeden z vás reaguje na ten lockdown, že tady se potvrdila ta více infekční varianta. Ano, samozřejmě může se to stát a jediné, co k tomu můžeme říct, že prostě ta distanční výuka je zajištěna, máme s ní zkušenost. Na jaře jsme se to všichni tak nějak jako za pochodu učili a tento semestr vlastně proběhl celý ryze distančně a bez jakýchkoliv problémů. Ještě dotaz, bude se učit i latina? Ano, latina je také, je oproti těm starším akreditacím je omezena tedy na jeden jediný semestr, je to předmět, který se jmenuje gramatický systém latiny a na který pak navazuje ryze volitelně čtení pro mírně pokročilé, čtení latinský textu pro mírně pokročilé. Ale v zásadě tedy ano, my jsme tedy přesvědčeni o tom, i s ohledem na to, že ti studenti pak uvažují o tom magisterském studiu, že latina je důležitý předmět, ačkoliv samozřejmě nesmírně obtížný a studenti by velmi, velmi rádi se jí na dobro zbavili. Tak my na té latině stále trváme a dokonce bych řekl, že i tedy tato varianta, jak je v nové akreditaci, je daleko tedy jako přívětivější i pro někoho, kdo tedy s tou latinou ještě neměl žádný kontakt. Tak ještě, jestli jsem nepropásl nějaký při dvouoborovém studiu v kombinaci s jiným jazykem, jestli je potřeba si podat přihlášku na každý jazyk zvlášť, tak to se přiznám, že si teď nejsem úplně jistý, protože se tam ten systém těch přihlášek se měnil. Je to dotaz, nezlobte se opravdu, je to dotaz na oddělení přijímacího řízení, leda, že by kolegyně Obstová věděla přesně. Prosím, obraťte se na oddělení přijímacího řízení. Je to skutečně. Tohle jde trošičku mimo nás. My vlastně s těmi přihláškami vůbec nepřijdeme do kontaktu. My pak dostaneme jenom seznam uchazečů a pár dní před tou zkouškou. Takže tohle to skutečně my vůbec neřešíme a nevidíme do toho. Navíc se to pořád mění, takže jenom dávejte pozor. Chcete opravdu dvouoborové, abyste si napsali dvouoborové a nikoli dva jednoobory. Jo, takže tam bude určitě různý způsob přihlašování, takže, ale to dostanete informace přesně na oddělení přijímacího řízení. Tohle my nevíme. Tak ještě máme v zásadě 4 hodiny, tak neváhejte. Zatím všechny ty dotazy jsou skvělé. Myslím, že jsme rádi, že se na to ptáte. Zároveň doufám, že jsme tedy odpověděli dostatečně, když možná, že ne úplně veselé, pokud o tu hrozbu toho lockdownu. Takže pokud máte... Rozmyslíte dotazy další, tak bych možná jenom třeba řekla, že osobně bych doporučila, jestli chcete, můžete třeba dvouoborové studium, protože si myslím, že samozřejmě pro budoucí uplatnění je to určitě výhodnější, než mít jenom italštinu. Samozřejmě je to náročnější svým způsobem, ale zase třeba píšete práci potom jenom na jednom oboru a myslím si, že je to prostě jako dobrý nápad aspoň začít, jo, případně pak třeba někdo zjistí, ten druhý obor nestíhá, nebo tak samozřejmě to jde nějakým způsobem změnit, ale myslím si, že je to určitě budoucí výhodné. Ty programy pro to sdružené studium jsou podle toho upraveny, takže ta nálož, řekněme, není zase tak velká, takže opravdu sdružené studium, to, čemu jsme kdysi říkali dvouoborové, je opravdu něco, co vřele doporučujeme. A máme i naše zkušenosti, že tito studenti jsou ti nejlepší. Tak pokud ještě máte nějaký dotaz, neváhejte, klidně napište do chatu nebo se zeptejte přímo, zatím jste volili.
se nikdo neodvážil. A je tady přece jenom jeden dotaz, jestli pořádáme v rámci studia poté případně společné návštěvy italských filmů festivalu. To by byl spíš asi dotaz na kolegyni Flemrovou, která realizuje kurz italské kinematografie. A v zásadě něco takového jako běží. Rozhodně to není řekněme, nic, co by bylo organizováno do nějakého předmětu a byla by to nějaká povinnost. Ale v zásadě my i spolupracujeme s italským kulturním institutem, který tyto akce pořádá. A pak samozřejmě je to, řekněme, individuální spíše záležitost. Spíš si myslím, že ty studenti mezi sebou vytváří určité agregace, určité spolky a vydávají se takto samostatně. Ale není to, řekněme, nic, co bychom tedy organizovali jako něco jako povinnou návštěvu výstavy nebo něco takového. To určitě ne. V každém případě kurz italské kinematografie jste možná viděli, v té prezentaci to máme, ale to probíhá ne, že by se teda šlo do kina, ale že vlastně se to promítá učebně, případně teď to běží online, takže kurz italského filmu ano. A jinak občas jsou i takové výhody, že třeba italský institut se účastní nějakého festivalu a studenti třeba máme volné lístky, takže lektorka přinese a studenti potom třeba jdou zadarmo. Ano, na premiéru dokonce. Samozřejmě jsou potom zváni na různé akce italského institutu. A často se podílí i na organizaci, když je třeba nějaká konference, takže samozřejmě využíváme zájemců z řad studentů, takže možností je určitě hodně. Tak neváhejte, ještě máme chviličku. Pokud vás pak jako napadne třeba až k večeru nebo zítra ráno jakýkoliv dotaz, tak jak už jsem říkal, neváhejte, můžete nám napsat e-mail, my reagujeme poměrně rychle. Tak teď tady vidím dotaz, kolik je absolventů po 3 letech z těch 25 přijatých studentů na začátku. To je zajímavý dotaz, poměrně náročný. Já to asi to neřeknu, musel bych se na to připravit a samozřejmě jsem schopen z toho informačního systému vám vytáhnout poměrně přesné číslo, ale řekněme, že všech 25 tedy to rozhodně není, že v zásadě to, čemu bychom mohli říct, určitá mortalita, úmrtnost, to znamená, že někdo opustí studium v prvním ročníku, případně tedy ve druhém nebo ve třetím, tak takový samozřejmě jsou. My někdy ty důvody v zásadě nevíme, protože tedy ten student to studium opustí, ale ano, pokud prostě v prvním ročníku nastoupí 25 studentů, tak absolventi potom ve třetím ročníku, jich není rozhodně 25, ale tak dvě třetiny v tom lepším případě, někdy dokonce tedy spíše polovina. Bych tomu chtěla říct, že on jich také většinou nenastoupí 25. Ano. Ani nevememe 25, třeba 20 a potom jí nastoupí méně, takže průměr je tak 18, myslím, že je poměrně dobré. A někteří se naopak to studium různě prodlužují, jezdí na Erasmy, takže se to nedá říct, že by po 3 letech vlastně všichni skončili. Jo. Takže my i ty čísla přesně nemáme, protože někdo třeba se to prodlouží o rok, jo, případně dokonce o 2 roky, takže je to jako složité to. Ale přesně jak říkal pan docent, ty 2/3 to bývají. Pak ještě tedy možná bych poprosil kolegyni Obstavu, jestli by teda mohla v rychlosti shrnout zkoušku z té gramatiky, kde my se tedy ptáme na italskou gramatiku z těch 16 lekcí plus nějakou tu lingvistickou otázku. Jo, takže obecně v podstatě začínáme většinou, tedy aspoň začínáme třeba tou českou gramatikou, takže předpokládáme, že máte absolvované gymnázium nebo že prostě umíte českou gramatiku, ale já myslím, že už to tady bylo řečeno, takže dostanete třeba klasifikaci slovních druhů, jo, a teď jako jaké máme kategorie u slovesa, tak abyste dokázali pohovořit o tom, že máme nějaký způsob a nějakou osobu, číslo a tak dále. Takže to jsou věci, které jsou obecně známé a vlastně máte-li maturitu z češtiny, tak asi nepředpokládáme, že by to někdo neuměl, ale určitě je dobré se na to podívat. Říkám, na těch webových stránkách je doporučená nějaká gramatika, takže určitě
osvěžit. A pokud jde o tu italskou gramatiku, tam opravdu si projít těch 16 lekcí, které vyžadujeme, podívat se na to, všechno je tam popsáno, moc toho tam není. Jo? Takže přesně dva minulé časy, nějaké zájmena, abyste dokázali říct, já nevím, jakým způsobem se tvoří množné číslo, třeba od italských podstatných jmén, jak funguje člen v italštině, takže otázky tohoto typu. No, dostanete otázku, jak funguje v italštině člen a vy nám o to česky něco, případně italsky, chcete-li něco povíte. Takže takovými jsou to v podstatě základní věci, nejde se samozřejmě do nějaké hluboké lingvistiky, prostě něco, abyste na to mohli v rámci toho studia navázat. Já tady vidím dva dotazy nebo dva komentáře a přiznám se, že si nejsem úplně jistý, jestli jim správně rozumím. Zkouška se rozhodně nepíše ze ž, tak nevím, jestli chcete upřesnit ten dotaz. A pak tady ještě komentář, že někdo, kdo absolvoval maturitu před 20 lety z češtiny, ano, tak to pak chápu, že nějaké to osvěžení těchto pojmů je asi na místě a to doporučujeme. Tak jestli jsem vám na to trošku odpověděl. A pak jenom ještě bych doplnil, já jsem to napsal tady do chatu, jestli máte šanci se dostat, když nemáte vystudované gymnázium, určitě podstatná je střední škola, maturita. A myslím, že jsme i měli uchazeče, kteří měli nějakou střední odbornou školu, nějakou průmyslovku třeba, nebo nějakou stavební a zahořili touhou naučit se italsky a dostali se a bylo to pro ně zajímavé, nebo dokonce pak ještě studují, jsou takový, že k té italštině mají nějakou vysokou školu právě tohoto technického zaměření. Tak já jenom pro jistotu procházím ještě ty dotazy v tom chatu, jestli jsme na něco nezapomněli, jestli máte ještě nějaký dotaz, tak neváhejte, pište, nebo můžete rovnou řekně, vykřiknout do pléna a my rádi odpovíme. Tak zdá se mi, že ta prodleva jako už naznačuje, že jste tedy vyčerpali své odpovědi. Tak já jenom ještě jednou zopakuju, že samozřejmě můžete se na nás obrátit e-mailem, cokoliv by vás napadlo, tak pište a my rádi odpovíme a budeme se tedy potom těšit u přijímacích zkoušek. Takže já bych v tuto chvíli...